V Hradci Králové je nově možné vhazovat do kontejnerů s plastovým odpadem také plechovky od nápojů. Novinka funguje od 1. června. Jedná se o rozšíření stávajícího systému sběru kovových obalů, s tím, že na stávajícím systému se nic nemění. Ty šedé kontejnery, které jsou rozmístěny na území města, ty tam stále zůstanou a pořád je možné do nich ukládat vlastně drobný kovový odpad, jakékoliv kovové obaly, tedy včetně i nápojových plechovek. Takzvaný multikomoditní sběr odpadu v Hradci Králové funguje už řadu let. Občané spolu s plastem ukládají do žlutých kontejnerů také tetrapak neboli nápojové kartony, které jsou následně tříděny na třídící lince. Stejným způsobem bude fungovat i dotřiďování kovových obalů od nápojů. Od tohoto kroku si slibujeme zejména zlepšení kvality třídění odpadu v Hradci Králové a zároveň snížení množství směsného komunálního odpadu. Upozorňujeme občany, že do žlutých nádob patří výhradně nápojové plechovky. Veškeré další kovové obaly, jako konzervy, plechovky od krmiva psů či koček, je nutné i nadále vhazovat do speciálních šedých kontejnerů pro sběr kovů.